No, ona tam byla docela tmavá tma, že jo? No a taky se mohl každou chvíli vrátit ten hlídač, viď? Já se tě ptám, co se stalo, ty vole? No a taky to vypadá, že někdo prohodil ty cedulky u obrazu. Si myslím. Sakra, můžeš mi říct, co se jako stalo? Zdá se, že jsme Bitloukalovi poslali trošku něco jiného. Jak trošku něco jiného? Nástěnku. Prej. Evakuační. To není možný. To je prostě sen. Tohle celý se mně zdá a já se z toho prostě probudím. Chceš típnout? Nechci! Chci tě zatlouct do země, ty vole! Chci tě zabít, než si mě ta gorila naporcuje! Proč mě pánbu trestá takovýmhle blbem, jako seš ty? Třeba proto, že kradeš. A nebo že lžeš všem těm ženským kolem sebe. Jak si můžeš splíst nějakou evakuační nástěnku a obraz? To je hned, to takhle. Hotovo, teď si vytáhněte učebnice a budeme se učit česky. Klasická otázka, kde jsme skončili? Čapek. Čapek, dobrý, co víš o Čapek?